Na rozdávání závěrečných vysvědčení jsme se přišli podívat také do základní školy v ulici Revoluční v Lobečku. V letošním roce navštěvovalo tuto školu 464 žákyň a žáků v 19 třídách. V 6. a 7. ročníku jsou zde zřízeny sportovní třídy zaměřené na basketbal. Na škole pracují v rámci mimoškolní činnosti kroužky sportovních her, vaření, dramatické, výtvarné výchovy a informatiky. Desítky dětí se zúčastnily soutěží v nejrůznějších oborech, na okresní, regionální i republikové úrovni. K nejcennějším úspěchům patří účast v krajském kole dějepisné soutěže Mladý historik, výborné umístění v matematické soutěži Kadet, v biologické olympiádě a v několika výtvarných soutěžích. Nejvýrazněji se žáci základní školy prosadili v tělovýchovných soutěžích. Vedle výborných výkonů na lehkoatletické olympiádě, poháru rozhlasu, atletické všestrannosti a jiných tělovýchovných soutěžích dosáhli chlapci Jan Kuba, Jiří Neumann, Tomáš Válek, Ondřej Husák a Michal Kopecký vynikajících úspěchů v republikovém finále atletického čtyřboje, které se konalo v červnu v Čáslavi. Žák Kuba obsadil 4. místo v jednotlivcích, žák Ondřej Husák obsadil 9. místo v jednotlivcích. Žáci a žákyně absolvovali v minulém školním roce několik desítek sportovních akcí, zájezdů a výletů. Všem dětem přejeme, aby byli spokojené se svým vysvědčením a užili si krásné dny prázdnin, které právě začínají.